Hezký den, vítejte u dalšího studia Alarm. Já jsem Jan Biliček a společně se mnou jsou tady dnes ve studiu taky naše redaktorky Magdalena Dušková a Ester Klimecká. Ahoj vám oběma. Ahoj. Ciao. Uh, už zítra si bude strana Zelených volit nové vedení, včetně dvou spolupředsedů, nebo spolupředsedkyní a spolupředsedu. Co můžeme uh, od sjezdu čekat? V jaké kondici jsou teď čeští zelení? A proč jsou v takové kondici, v jaké jsou a jak na tom je zelená politika jinde v Evropě. To budou hlavní témata dnešního dílu. Na pozici spolupředsedů budou v sobotu v Národním zemědělském muzeu kandidovat Gabriela Svárovská, Matěj Pomaháč a Tomáš Mígl. Co o nich můžeme říct? Co vám ty jména říkají? Já se přiznám, že mě mrzí vlastně, že ačkoliv českou politiku sleduju podle mě docela hodně, tak o těchto těch třech lidech jsem skoro vlastně vůbec neslyšela a já o nich můžu za sebe říct. Hlavně to, že pro mě jsou vlastně nevýrazný a že kdybych se nepřipravovala na ten dnešní díl, tak je vlastně neznám já to taky teda neznám a to dokonce navzdory tomu že Honza nám včera do chatu napsal že teda Matěj pomaháč byl nějaký jako aktivista v radotíně ve kterém jsem jakoby na vysoké škole roky žila tak tam jsem mu nějak nepotkala nicméně jsem si jakoby hlavně těch jakoby mužských kandidátů čekovala jejich internetovou stopu a nalezla jsem toto. Takže Tomáš Mígl uh, je místo předseda strany uh, a předseda Mladých Zelených a také můžete najít s ním jeden rozhovor na denníku referendum. se je všechno. Jak se, ři... všechno. <laughs> jak se půso... jako říká, říkáme, mezi námi mladými působí docela based. Uh, Já, s... no. mě, mě jako připomíná strašně Matěj Stropnický a on si z toho včera vlastně, myslím, na sociálních sítích eh, taky dělal jako srandu, že že Matěj Stropnický akce. Chce... Že bude snad na Halloween za Stropnickýho, nebo něco takového? Pro pan... <laughs> Já myslím, že tam jsou jakoby, minimálně vizuálně hodně, hodně společný rysy. Jo, a ze zprostranu zelených, tak to může být hodně děsivé představené, kdyby se ukázal někde. Já myslím, jako že na, na, Halloween dobrý. Jako. Podle mě jako s tím určitě vyhraje předsedu zelených. No, tak podle mě v tom rozhovoru Tomáš Mígo hlavně mluví o nějaký, řekněme, spravedlivý transformaci s tím, že jako zelený by měli jako prosazovat jak zelený témata, tak sociální a určitě by jako se neměl snižovat k nějaký jako e, spolupráci s ano SPD nebo fialovou vládou což je podle mě hodně jako jiný než třeba e, dosud jako jak mluvila e, současná nebo minulá předsedkyně e, Davis a tak dále Magdalena Davis Já nevím chceš pokračovat ještě s těma kandidátama, jako s Gabriela Svárovská a Matěj Pomaháč nebo, protože mě napadlo, vy jste říkal, že vlastně o, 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 o žádným z nich nic moc zásadního vlastně nevíte. Jo, ještě ale tak, Matěj, Matěj ze... Pomahače, teda jako komunální politik v Radotíně. Jo. A A má asi šest který? článků na denníku referendum. A to je, ta, to je <laughs> jeho internetová stopa. A nikde jinde, jo. Nikde jinde. Jo. A ještě tam byl něco, že spolupracuje s Ekolistem, myslím. No, ale uh, já jsem se chtěl zeptat na to, jako jak jste to měli s těma předchozíma předsedama, s Michalem Bergem a s uh, Magdalenou Davis. Jako byly pro, pro vás uh, viditelnější, známější? Tak já třeba Michala Berga pravidelně potkávala na demonstracích pro palestinských, takže v tomhle tom jsem ho nějak jako aspoň zaregistrovala, že existuje. Uh, ale vlastně v době, kdy oni se ujeli toho předsednictví, tak jsem, tak jsem taky neměla pocit, že by byl nějak výrazný, ale alespoň jsem nějak O nich tušila, že existují a mm -hmm. uh, uh, byly nějak v mém tom okolí, nějak existovaly no, tehdy. Na to jsem právě narážel, jestli, jestli jako vlastně to taky třeba tady tyhle tři zmíněné nebudou nějaký, jako třeba netolik viditelné osobnosti, které můžou si pak získat nějakou uh, reputaci, viditelnost a tak dále. Jako je to teoreticky možný. Ale je pravda, že asi ta kandidátka letos je hodně... Slabá. No, tak mně jako připadá, že ve chvíli, kdy ta strana uh, vlastně opravdu jako stojí před zhroucením a stojí před tím zhroucením už posledních kolik, jako deset let, dvanáct, uh, tak jako podle mě určitě můžou jako nabít větší známosti. Ale zároveň, i kdyby tam měli jako někoho opravdu jako silnou osobnost, výraznou známou, tak by ten člověk musel jako udělat malý zázrak, aby jako se z toho zelený vyhrabali. A ve chvíli, kdy tam má jako lidi, kteří nemají skoro žádný jako politický nějaký jako zkušenosti, a jako uh, nemají ani žádnou mediální stopu, tak si myslím, že se ten zázrak nestane. A já třeba v tomhle smyslu jako vůbec nerozumím, proč, když jako v těch zelených jako existují silné osobnosti, třeba z Ústeckého kraje. Vladimír Bušt, který jako by nějakým způsobem se byl jako dlou dlouholetý starosta Horního Jiřetína a zasadil se jako o to, že prostě Horní řetin jako by nepadnul v rámci dolování um, lomu Československé armády, nebo můžu zmínit prostě třeba Petra Globočníka, který tam dělá jako skvělé aktivity v rámci prostě komunitního domu Libuše. Proč tam nebo jako... třeba Matěj Michal Žaloudek uh, z Žižkova. Že vlastně jako by tam, to je právě, nebo já nevím, jaké je vaše vysvětlení, ale mně to přijde zajímavé, že tady máme vlastně v té straně jako docela viditelné uh, osobnosti, který ale nechtějí kandidovat na spolupředsedu, spolupředsedkyni a zajímalo by mě jako proč. Jo? To může být takový, uh, my jsme tady minule uh, v jednom z dílů rozebírali Jiřího Dinsbíra, a že vlastně jako nemá vůli k moci, kdy vlastně on se v roce 2013 měl asi 16%, nevím teď, jako to říkám z hlavy, ale byl jako třetí v té prezidentské jako volbě. A nic z toho nikdy jako nepřetavil v žádný jako reálný politický vliv tak jestli to je něco podobného, jako že ty lidi samozřejmě jsou aktivní, jsou viditelní, jsou známí, umí mluvit, ale vlastně nechtějí se pošpinit tou jako vedoucí, vedoucí rolí v té straně. Ale zároveň já bych teď taky asi nechtěla být předsedkyní strany zelených na druhou stranu. Ano, tak to je ta druhá varianta samozřejmě. Jedna je tady ta jako nedostatečná vůle k moci a druhá varianta je jako ne, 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 nedostat se do této jako velmi složitý situace. Mm, a já třeba i přemýšlím, nebo snažím se nějak vystoupit z toho, že možná ty lidi jenom já neznám, uh, ale taky, co jsem koukala, tak mám pocit, že nebyly aktivní v žádných prostě, uh, v nějakých těch kolektivech, že, že se mi vlastně jako nenašla nikde, což třeba Michal Žaloudek z Praje 3, tak to furt někde vidíš, jak na něco nadává, někde dělá nějaký aktivity a prostě je přítomný v tom veřejném prostoru. A možná to je náhoda, ale tyhle ty tři lidi právě mi fakt přítomní nepřišli ani v těch jako každodenních malinkých bojích lokálních, který vlastně by potom mohli o, dostat do těch debat, mohli by je dostat na rozhovory a tak dále. Vy jste říkali, že tady za ním není žádná jakoby digitální stopa, uh, slovy Ester. Uh, možná, že to trošku nespravedlivý třeba v, ke Gabriele Svárovské, která vlastně byla poradkyní Marka Hilšera, uh, byla aktivní v Prague Civil Society, je asi z těch tří nejznámější, i když to samozřejmě m, taky není žádná úplně uh, celospolečenská superstar ale je asi dobrý jako podetknout, že ona určitě v tom spolupředsednictví bude, protože většinou je to jedna žena, jeden muž, takže se hraje spíš o to, kdo bude ten druhý k ní a uh, myslím si, že ona bude asi hrát tu vůdčí roli tentokrát, že ten, ten muž, ten mužský kandidát bude jí vlastně jako by doplňovat. No uh, jo, to třeba věřím, že ta Gabriela Svárovská může být vlastně dost kompetentní na tu roli. Co já taky jako vnímám asi za nějaký problém zelených, je, že dlouhodobě prostě působí jako, nebo posledních pár let, jako nějaká progresivní levicová strana, která ale místo toho, aby teda uh, cílila na levicový elektorát, tak cílí na ten el jako elitní elektorát. Tu politiku dělají prostě nějaký jako elity pro elity, které jsou ještě jako trochu lepší než třeba ty pravicové elity, protože si přece uvědomují že by měly mít nějaké jako sociální cítění. A jako myslím si, že pokud zelený chtějí být nějakým způsobem života schopný, tak buď teda ať nedělají levicovou politiku, možná, že to by jim jako mohlo pomoct, a nebo ať nějakým způsobem se zkusí jako vzdát tady toho jakoby puncu té elitnosti. Čemuž by podle mě jako pomohlo, kdyby aspoň jeden z těch spolupředsedů jako nepůsobil v Praze například by byl třeba z regionu. Nebo by tomu pomohlo, kdyby jeden z těch předsedů nebyl by spojený právě s nějakou tady tou, m, jako vysokou vrstvou, kde to byl nějaký, někdo jako z nějaký jako skupiny, třeba jako Rom, nebo by měl za sebou nějakou jakoby zkušenost z nějakých pracujících po, profesí. A, ale jako, myslím si, že buď by jako zelený měli jako by měli embracenout tu svoji elitnost, a jít prostě napravo, anebo by opravdu to měli zahodit. No, když se podíváte na ty dva, já bych to ještě stáhnul k tomu sjezdu, pak se dostaneme k těm obecnějším otázkám, když se podíváte na ty dva kandidáty, Tomáš Mingl, Matěj Pomáhač, který, kterou stranou se chtějí uh, podle vás vydat, jako jeden nebo druhý? Máš, máte nějakou představu, jako co vlastně od toho očekávat? Já moc ne. Já jsem se třeba dívala na jejich uh, profily, taky jsem si uh, digitální stopu, ale nejsem z toho Nějak hodně moudrá, upřímně? Jediné, co k tomu můžu říct, je, že Gabriela Svárovska i Tomáš Mígl jsou vlastně zapsaný v té uh, iniciativě Progresivní Česko. Matěj Pomáhač tam, pokud vím, není. Nechci se plést, ale myslím, že tam není. Takže to by možná na, na, nahrával tady ty jako interpretaci, že úplně jim nevadí nějaký jako progresivní témata a. I částečně levicový témata, protože tam máme jako že, politiky z budoucnosti, politiky z, ze socdem, ale je otázka, jak konkrétně by se to realizovalo. Co myslíš ty, star? No tak já jsem koukala, že ten Matěj Pomahač je nějakým způsobem expert na moderní zemědělství, tak to asi moc jakoby, neřekne o tom pravicovým nebo levicovým e, směřování, byť jako, věřím, že je to jako důležitý. E, a v, e, do té komunální politiky se dostal v rámci strany, byl tam teda kandidát za zelený, e, v rámci uskupení společně Rodotín, kde byly i TOPKA, KDU ČSL a monarchisté. Tak jako si nejsem úplně jistá, jestli to muž jako... koncenzu. Kompromisu. Jestli to znamená, že je levicový radikál, ale právě jako já si myslím, že možná, možná že by to jako zelený Embrace měli, a prostě by mohli ozelenit například topku. topku. Jo, jo. No takže, kterým, no tak ty jsi tady už měl nějaké doporučení, mě by zajímalo, a, a jo a vlastně z těch tří, to jsem ještě chtěl dodat, z těch tří podle mě asi nejblíž tomu, dejme tomu levicovýmu, liberálně, progresivně levicovýmu smýšlení, asi má Tomáš Migl podle jeho vlastně vyjádření na sociálních sítích a do médií a myslím si, že on je takový, jakoby z těch tří má tu největší nálepku jako nějakého radikála. Tak vypadá a jak Matěj Stropnický. Vypadá tak jak tak. I Matěj Stropnický, <laughs> ale myslím si, že až tak daleko zatím nejde, jako Matěj Stropnický, ale jako taky je mu asi 22, takže uvidíme, co bude za 10 let. Jo, já právě když jsem si ještě projížděla profily a vyjádření těch třech kandidátů, tak mi ale přišlo, že obecně to jde hodně vlastně ve šlepějích Magdalena Davis a Michala Berga, že vlastně to je ta jako liberálně levicová politika, kdy přesně dávají posty o Ukrajině, dávají posty o kvír lidech, dávají posty i trošičku o Palestině, potom něco trochu ke klimatu, ale je to vlastně nepřišlo mi to, že by tam byla nějaká jako možnost nějaký větší změny uvnitř o, toho směřování té strany. No, mě by zajímalo, myslím, že se k tomu směřování dostaneme asi i skrze to, když se podíváme na výsledky zelených v posledních letech. Jo. V evropských volbách to bylo 1,55% a tam bych chtěl jenom Zdůraznit to, že lídriní byla Johana Nejdlová, která vlastně není členkou strany Zelených, je relativně známá, dobře mediálně vystupuje, jako byla, ta má velmi silnou digitální stopu. A přesto to vlastně vytáhli zelení jenom na 1,55 což mě přijde vlastně docela takzvaně worrying. V krajských volbách teďka zelení nezískali ani jedno zastupitele, když vlastně že ho kandidovali spíš v koalicích. Ne? Myslím, že ani jednou nekandidovali samostatně, ale nemají ani jednoho zastupitele. V roce 2017 získala strana 1%. Asi. Takže ta trajektorie od roku 2006, vlastně kdy se stali že vládní stranou, měli asi 6 poslanců, přes 6% je hodně strmá a jde dolů. Mě by zajímalo, proč. No mně třeba přijde, že je vlastně to směřování strany zelených nebo nějakých ukotvení hrozně nejasný, že uh, předtím, když uh, byli s Bursíkem v Toplankově vládě, tak to šlo vlastně o jako středopravicovou stranu. Potom tam nastal nějaký jako radikální vzvrat, přišel Matěj Stropnický, přišla jako radikálně levicová politika, ty rozhovory prostě to jako valili hodně <laughs> intenzivně nalevo. Uh, teď v tuhle chvíli se to vlastně snaží tvářit jako levicově liberální strana, právě jak Ester říkala, pro ty jako městský elitní voliče a voličky uh, a mám pocit, že buď zelený lidi nenávidí kvůli Bursíkovi, což jsou teda hlavně ty levičáci, nebo je nenávidí kvůli Stropnickému, což jsou zase pravičáci a že vlastně uh, tam není nějaký jako nějaký jakoby velký pojítko toho, co ta strana vlastně je, což se i ukazuje potom v těch jejich vnitrostranických debatách, kdy vlastně není úplně jasný, kde politicky stojí, nebo kde by měla stát, nebo kde má to voličstvo a tak se dostává do takového, mně přijde trošku tranzu. Já jsem si myslím, jenom chtěl opravit, že to jedno získala v posledních sněmovních volbách strana zelených. Takže jedno procento zjadala na 1,55, ale jinak to sedí ten zbytek. Jo, no, já si jako myslím, že vlastně, a tak možná se pletu, ale e, že strana zelených jako doplácí na něco podobného jako Piráti, že je to nějakým způsobem primárně jako technokraticky ukotvená strana, která je jako zaměřená na nějakou agendu, v tomhle případě jako na zelenou politiku. A ve chvíli, kdy jako lidi se naštvou na tu zelenou politiku, tak to prostě ta strana jako by hnedka jako by odskáče dlouhodobě a nemá to nemá jakoby možnost to žádnou jako jinou politikou vlastně jako vynahradit. E, případem prostě bylo potom celý jako to dlouhodobý hrocení biopaliv, kdy jako několik let předtím prostě Bursík byl e, hlavní proponent biopaliv a jako já mám pocit, že kvůli biopalivům je teďka od, e, od, té doby v Čechách zdiskreditovaná jakákoliv jako zelená politika už jako navždycky. No tak těch momentů, kde, který mas to zdiskreditoval, vlastně spojených s tou vládou Martina Bursíka je víc. Jo. Máme tady, mluví se o solárních baronech, že jo. to byla prostě nějaká legislativa, která připravila jako nástup tady těch jako solárních elektráren. Bylo tam neskutečné množství vlastně z pro veřejných jako peněz. Potom tady slavná, to já nevím, jestli jste tenkrát se na to koukali, ale vystoupení Kateřiny Žak. Myslím, že to bylo u Jana Krause, kde řešila, co je to biomasa, to byl to jsou jako věci, které mám pocit, že zůstávají v tom veřejném prostoru a když někdo řekne zelený, zelená politika, tak se to spojí právě s těm momentama a je to podobný, to je, teď mě jako napadla tady teorie, ale <laughs> uvidíme, třeba, třeba je to plná kravina, je to podobný jako s Ivanem Bartošem a s tou digitalizací, že v momentě, kdy přesně jak říkáš, jsou to jako strana jednoho velkého tématu, digitalizace versus třeba zavádění nějakých jako zelených technologií do, do české energetiky a české společnosti, tak v momentě, kdy se v těch polích ty lidi takhle zdiskreditují, tak je fakt velmi těžký velmi těžký s tím něco dělat, jako vlastně přišli o to svý téma. Mně přijde fakt, jakoby, když jsem se na to včera díval, na ty výsledky, tak mně přijde z dnešního pohledu fakt úplně uvěřitelný, že pod vedením Martina Bursíka získali zelení v volbách 2006 přes 6% hlasů, měli 6 křesel. Myslím, že to bylo asi 300, přes 300 tisíc jako hlasů, no, což dneska mají většinou kolem 50 tisíc maximálně. A stejně neuvěřitelné, ale naopak je teda to, že byli ve vládě s Mirkem Topolánkem. Jako to je prostě úplně šílená věc. A mám pocit, že z toho se ta strana vlastně do dneška nevzpamatovala. No, v pohledu těch levicových veličů, ale ještě právě při nahrávání jsme se tu bavili s Ester, která má takovou hodně dobrou teorii v tom, proč se to takhle jak nastala tohle změna. No já jsem jenom mluvila o tom, že mi přijde, že je vlastně takový jakoby zvláštní pohyb toho, co je považovaný, jestli je jako ochrana přírody komunistická nebo není komunistická, když to tak zjednoduším, protože zvláště jakoby prostě v tom pohraničí jakoby osmdesátky a celý komunismus, jo, tak se tam tam těžili ty komunisti a jako ničili ty vesnice, bourali je komunisti, takže ochrana přírody a jakoby limity byly antikomunistický. To se ještě nějak tak tak divně jako překlopilo do těch jako devadesátek, ale jako vlastně zajímavý, že posledních, už to podle mě začalo během toho bursíka, se pomalu začalo stávat z ochrany přírody jako komunismus. A teďka vlastně podle mě jsme ještě v takovém tom reliktu, kdy možná ještě zůstali nějaký jako antikomunisti ochrany přírody, byť jako by zároveň je ta nastupující komunistická ekologická generace. No. Hmm. No, tam je, ty jsi asi ten to, co se dělo v a, severních Čechách, ale je třeba zajímavý, že e, nějaká, nějaký zastavení těžby prostě probíhalo i v Beskydech a tam to jako vedli třeba e, politici z ODS. Tak se Vondra si o sobě myslí, že je ekolog. Do dneška, ne? to jsem právě chtěl říct, jako, že <laughs> když se o tobe o sobě myslí Alexander Vondra, tak e, je to fakt bizár. Ale máš pravdu, že asi se to začalo lámat právě. Tady během té vlády Topolánek, Bursík, jakože se to začalo vlastně překvápět, protože když, když si teď vybavíme, jako co dnes reprezentuje Mirek Topolánek, co říká, tak by rozhodně s žádným zeleným politikem jako do vlády nešel. Jako to je plný sci-fi. No já jsem i našla při rešerších vlastně na této studio jakoby x nějakých jakoby článků, ve kterých se v roce 2006 jako, uh, už Bursík vymezuje, že není žádný komunista, že je prostě jenom pro tu pravicovou dobrou ochranu, ochranu přírody. Tak to mi přišlo vlastně, vlastně zajímavý, když si člověk vzpomene právě na to osmdesátkový hnutí Brontosaurus a na to, že třeba právě Vladimír Burst, uh, právě starosta Horního Jiřetína, často to spíš spojuje těžbu uhlí a to jako vykořišťování hluboký té přírody právě s tím komunismem a s tím jakoby odporným jakoby nějakým způsobem bezohledným přístupu k těm zdrojům. No a ještě naposled k tomu roku 2006, tam je ještě pikantní to, že vlastně tu stranu a Martina Bursíka v tu době podpořili Václav Havel. Což jako samozřejmě bylo hodně silný, sil, silná, silná věc, která určitě se do toho výsledku promítla. Ale teďka zcela upřímně. Jo? My tady se bavíme o těch dvou, dvou proudech, liberálně, centristický a dejme tomu progresivně levicový vnější strany, která z nich má podle vás, který, který z těch směrů má podle vás větší šanci na úspěch. Jako kdybyste byli v zelených. Měli, jste, měli byste jim pomoct nebo jim říct, co je dostane zpátky do sněmovny, tak kterým směrem? Tak já bych asi šla tím levicovým směrem a snažila se potom někdy v budoucnu mířit na nějakou koalici širší levicových stran. Samozřejmě, ale výsledky strany zelených s Matějem Stropnickým, který se o tohle vlastně pokoušel, ukazují, že možná ten elektorát to vlastně vůbec nechce. Ale přijde mi, že zelená politika by měla být v tom mixu vlastně ty nový lidové fronty, jakože tam je hodně důležitá a podle mě uh, snažit se o nějaký jako liberální technokratický řešení tu stranu může jenom pohřbít. A i když zase, jak říkala Ester, dá se potom nějak připnout k nějaký top 09 starostům a dělat jim to jako zelený křídlo vlastně. Obojí je možný, já osobně bych určitě nechtěla jít tou uh, liberální Na to se tě ale neptám, protože <laughs> mě mi je jasný, jak, kterou celou cestou bys chtěla jít, ale spíš jako jak by se mohli dostat zelení děsta do sněmovny, protože no, jakoby vycházejí tady spoustu jakoby teď výzkumů, úvah o tom, že v tom středu politickým v Česku jako je nějaký prostor zklamaných voličů spolu, zklamaných voličů Pirátů, zklamaných voličů stán, i když těch je evidentně nejmín ze všech, uh, tak jestli to není právě jako cesta, kam se kam by se ty zelení mohly zase nadspat? No já si jako hlavně asi myslím, že v Čechách um, a obecně myslím, myslím, že vůbec jako dělat nějakou jako levicovou zelenou politiku je jako prostě nesmírně, ale jako nesmírně je těžký úkol, protože Uh, nějakým způsobem prostě dlouhý staletí byla jako nějaká uh, tradiční socialistická jako politika vlastně jako fakt založená na tom, že dobře, my si tady prostě založíme ten těžký úmysl, by vykořistujeme si ty zdroje a dáme prostě tomu proletariátu ten blahobyt. A jako teďka přijde nějaký jako zelený politik a ona to říkala i Magdalena Davis, že jako vlastně Češi, že má pocit, že Češi zelený jako nechtějí volit, kvůli tomu, že zelený kážou to utahování opasků. A já si myslím, že jako někdo, kdo prostě už si zažil ten hedonismus té střední třídy, už jako prostě byl v tý jako Jižní Americe a třikrát prostě v Chorvatsku a třicetkrát v Itálii letecky, tak pak jako řekne, no tak já už nebudu lítat. Já už prostě jsem lítal a je to hrozný pro planetu a lítat už nebudu ale ten dělník nebo někdo jako chudej, kdo vlastně jako ještě nikdy neletěl a teďka mu jako někdo řekne, hele, musíš si utáhnout opasky, je to blbý pro planetu, takže neletěl si a ani nepoletíš. Tak to říkal Matěj Stropnický, že si připomeňme jeho legendární výrok. Tak ten myslím, že jako na to utahování opasků fakt jako není zvědavý, protože si utahuje opasky celý život a chce od těch politiků nějaký jako příslip nějaký pozitivní budoucnosti, ne negativní. Takže já si myslím, že samozřejmě jako na, nastolit nějaký jako nový paradigma levicový zelený politiky je nutný, ale myslím si, že to bude chtít jako překopat naše, nějaký, na, naši veškerou imaginaci toho, co můžou být prostě politické cíle. Tak představa, že třeba zelený půjdou do, do voleb teďka o samotě, nebudou se s nikým spojovat a dostanou se do sněmovny jako úplný sci-fi, že? A jsou na stole spíš různé varianty spojování různých politických subjektů. A já mám pocit, že jsou tady v podstatě dvě. Jedna skrze iniciativu Progresivní Česko, která nemá momentálně absolutně žádný jako kontury, v podstatě neexistuje, ale dejme tomu, že to je jedna cesta spojování těchto čtyř nebo pěti subjektů, kteří, který, který jsou do tom zahrnutý. A druhá cesta je případná spolupráce se Sudstem a Janou Maláčovou. Co je podle vás jako pravděpodobnější? No já si myslím, že Jana Maláčová chce, jít do chce se dostat do poslanecké sněmovny, takže spíš tam vidím nějakou spolupráci se Stačilo a myslím si, že zelení ve Stačilo místo nenajdou. Už jenom kvůli tomu, kol jako, co Kateřina konečně. Možná, možná to místo tam ani nechtěj. to myslím, jako Já myslím, že nikdo ho tam nechce. Zelení ho tam nechtějí, Kateřina konečně ho tam nebude chtít. A myslím si, že teda ta cesta asi bude muset teda vést skrze spojení nějakých těch progresivních sil, piráti, zelení, možná někdo další. Zároveň si myslím, že to nutně bude znamenat trochu úkrok jako doprava pro tu stranu od toho, co teď říkají a je otázka samozřejmě ještě, jak dopadnou, dopadne pirátský volba, pirátský předsedkyně nebo předsedy, protože to taky hodně může určit. Dokážu si představit, že kdyby třeba Adela Šipová se stal předsedkyní pirátů, že se tam to spojenectví bude formulovat lépe, než kdyby se stal třeba Zdeněk Řip předsedou. Mm -hmm. a je pravda, že jakoby ten, kdo odmítal vždycky to spojování pirátů a zelených, byli spíš piráti, než zelení. Jo, já jako by mně přijde, musím říct, že teďka na to nemám tady žádný jako studie nebo e, data, ale že jako fakt dlouhodobě ten překryv e, elektorátu Pirátů a Zelených asi musel být jako obrovský a hmm. že mi jako dává jenom jako smysl, aby se jako konečně sjednotili, protože... Uh, No jako samozřejmě, že měli jako jiný důrazy, ale jako rámcově fakt nevím, jestli mezi nimi byl nějaký jako a výrazný to, rozdíl. To, mostě to ale fungovalo, ne? To spojenectví, Jakože nekandidovali spolu nebo něco takového? Nebo a... v Ústeckém kraji? Ne? V Ústeckém kraji, ne. Zelený v Ústeckém kraji kandidovali za spojenci pro kraj a Piráti kandidovali právě jako odděleně. No jako je to právě hrozně jako zvláštní, že jsou to často jako lidi, kteří mají jako mimořádně jako podobný názory, chodí spolu do hospody, ale pak jako vlastně spolu neudělají Koaliciny. Jako je pravda, že jestli tady máme řešit spojení stačilo zelení, nebo uh, uh, socdem teda pardon, uh, zelení a piráti zelení, tak jako spojení piráti zelení dává jasný, mnohem větší, větší smysl. No. Tak jo, a ještě pojďme na nějaké obecné trendy zelené politiky i v tom evropském kontextu. Tam je zajímavý, že v roce 2019 uh, při volbách do evropského parlamentu nakonec zasedlo do parlamentu 74 europoslanců, tedy o 22 více než v, tom, v těch předchozích volbách. A ta zelená témata v té době byla víceméně na vrcholu, začal vznikat nějaká ta konstrukce Evropského Green Dealu. A když se na to podíváme letos na výsledky evropských voleb, tak je to jenom 53 poslanců, takže se to vlastně spadlo zase víceméně tam, kde to bylo předtím. A zájem o zelenou politiku začíná upadat a zároveň ty konzervativnější pravicové strany hodně mobilizují proti zeleným tématům. Takže by mě zajímalo, jak jsme se dostali do této situace. No mně přijde, že právě v tom roce 2019, kdy byly ty volby, tak měla zelená politika jako ne, vlastně překvapivý takový uh, pík, nebo že byla úplně na vrcholu a i díky tomu se podle mě podařilo dostat tolik zelených europoslanců do toho parlamentu. A teď podle mě trochu sledujeme to, že všechny takzvaně demokratický, liberální uh, strany si tu zelenou politiku vlastně přisvojili, stalo se to součástí nějakého jejich mixu a tím pádem i vlastně pro tu pro tu zelenou politiku už není tolik prostoru, protože lidi už řeší jiný věci. Řeší se válka v Ukrajině, řeší se inflace, řeší se migrace, řeší se vlastně komplexnější témata a, a i proto vlastně už ty strany, které jsou primárně, fungují na, na základě toho, že jsou jako zelený, a, tak přestávají vlastně mít přestávají být silný a ještě do toho je tady samozřejmě obrovská dezinformační kampaň proti Green Dealu a proti zelené politice, která obsahuje spoustu jakoby, lží a peněz a Uh, je fakt hodně intenzivní, takže jednak je tady vlastně nějaký i toho Green Dealu vlastně v tom vykomunikovat, co to ten Green Deal opravdu je, ujistit lidi, že z toho nebudou mít žádný uh, jako ekonomický problémy a že bude jejich život dál v pohodě. A potom, a to, a to, je teda ta strana těch, řekněme, takzvaných, uh, jak se říká, jakoby dezolátů, nebo lidí, kteří jsou euroskeptický, skeptický proti Green Dealu. A na druhé straně jsou ti jako hodní demokrata, takzvaně typicky naše kolece, která už ale ty zelený témata si nějak apropriovala a nějak je zařadila trochu do svých, uh, do svých programů. Proto tady ten prostor pro tu zelenou politiku prostě teď už podle mě není. Hmm. No zároveň, když se na to podíváme z nějakého historického ještě pohledu, tak vlastně rok 2019 byl vrchol toho postkrizového vývoje i v Evropě ve smyslu uh, Evropská ekonomika šla nahoru, byla vlastně úplně v nějakým největším rozkvětu, teď byly, byla naděje, že díky tomu se vypořádáme s těmihle problémy a najednou 2020 prostě covid Těžká krize, ze kterých jsme se vlastně nevyhrabali do dneška, protože byla následovaná inflací, následovaná válkou na, na Ukrajině a, a tak dále. Jako v tenhle moment asi není možný v lidech křesat nějakou naději v to, že to zvládneme, že, že prostě nalijeme obrovské množství financí do těchto projektů a nějakým způsobem vyřešíme zelenou politiku a zároveň prostě strádají oni i materiálně a přicházejí o jakoukoliv dejme tomu, víru v ten projekt a přicházejí o jakoukoliv... A zároveň mám pocit, že ta pravicová mobilizace s tím souvisí v tom smyslu, že říkají, hele, vy prostě máte s, uh, problém přežít uh, ze dne na den a teď tady nějaký jako evropský elity vám říkají, že, že vlastně vám ještě to vezmou, a nadspou to do, do řešení prostě ekologické krize. Jo, a mně ještě přijde hodně dobrý point, co dělal Matěj Moravanský, uh, redaktor DRK, uh, když jsme se bavili nedávno. A on říkal, že vlastně Green Deal je nadizajnovaný tak, že je všechna ta zodpovědnost ponechaná na těch lidech. Že ty jakožto ten člověk si musí všechno zjistit, musí si vyplnit ty papíry, je tam spousta byrokracie. A je to vlastně... Všechno na tvoji zodpovědnost. A že kdyby třeba ten Green Deal fungoval naopak, takže někdo přijde a řekne: Hele, tady bych ti udělal nový kotel, prostě tady ti to vyměním a je hotovo, tak to taky může mít v těch letech úplně jiný dopad, protože ty tady cítíš nějakou obrovskou nejistotu, nikdo s tebou vlastně pořádně nekomunikuje a, a ještě si to sám musíš všechno zařídit, jinak ti hrozí nějaký penalizace. Je to vlastně jako neoliberální řešení toho, jak dekarbonizovat, což uh, samo o sobě prostě dělá ty problémy. Tak já, já jsem dělal uh, nedávno rozhovor s chorvatským uh, politikem a expertem na zelenou politiku vedeným Horvátem, který měl taky zajímavý postřeh. <laughs> říkal, že vlastně ta zelenou politiku dnes ve formě Green Dealu vlastně realizují konzervativní síly v Evropě. Podle toho ta realizace toho, jak, jak ten projekt vypadá, jako uh, tak podle toho vypadá, že, že je hnaná, jdeme tomu, uh, evropskými Liberáli a pravicovými liberály a Ursula von der Leyen a v podstatě se ten zelený projekt zelení nechali ukrást, nastavit na úplně jiných principech, než původně chtěli. A teď ještě navíc je všichni tím jako umlátějí v tom smyslu, že to je vlastně celý jejich jako chyba, což mi přijde extrémně smutný. Jo, no tak já si myslím, že, že třeba právě v Ústeckém kraji je jako hodně vidět, že třeba nějaká jako participace na Green Dealu, na jako spravedlivý transformaci eh, s těma místníma, jako vůbec neproběhla. Vůbec jako ne, byť to původně jako, to tak jako bylo o tom mluveno, že to bude jako vycházet ze spoda, bude, měly by jako probíhat nějaké jako komunikace s tím, co jako vlastně ty lidi z toho regionu si představují pod tou tra spravedlivou transformací a neměly by to dostávat jen ty velký hráči, ty miliardáři a jako čes a ujeb v tom regionu, ale měli by to dostávat jako i ty malí podnikatele a bla, bla, bla tak to tam jako neproběhlo vlastně jakoby, e, celé jako by podle mě prostě polovina, polovina, peněz jde na nějaký jako ve, ve velký pochybný často projekty e, a, zároveň jako já třeba e, politiku třeba emisních povolenek jako by považuji v tuhle chvíli jako za úspěšnou, prostě e, podařilo se nějaký jako ty negativní externality prostě z výroby elektřiny a tepla dát do nějakých těch finančních hodnot a tím pádem zvýhodnit ty jako udržitelné zdroje oproti tomu uhlí. A vede to prostě i k tomu, že pravděpodobně jako zavřou prostě třeba tykačovo uhelný elektrárny, což jako nějak neohrozí pro českou energetickou bezpečnost. Nicméně jako je nutný říct, že přestože považuji tenhle, jakoby, tuhle politiku jako za úspěšnou, tak e, nějaké jako ty negativní konsekvence téhle politiky, jako třeba ztráta pracovních míst, nějaké jako krátkodobí turbulence jakoby, s cenama energií, jako to odnesou ty nejchudší. A pochopitelně, že ty nejchudší potom jako nekoukají na tu politiku těch emisních polvolenek, jako jej, yupi, víc soláru, díky. Já jsem k tomu chtěl říct jenom, jak jsme mluvil o té participaci, jak jsme mluvil o té participaci, tak mně přijde vlastně, že to je to takový typický jakoby evropský projekt v, v tom smyslu, že my něco napíšeme, pak je, lidi dají hlavy dohromady, řeknou jo, tam by to měla probíhat nějaká konzultace vlastně s těma lidma, měli bychom jim to jako vysvětlovat a, a vlastně na všechno se myslí, ale pak když přijde k té jako realizaci, tak jako nejsou lidi, nejsou peníze, Uh, jakože to vždycky je často hodně teoretický a pak vlastně je to buď nechaný na ty, na ty lokální reprezentaci, aby to nějak realizovala a ta se na to vykašle samozřejmě, anebo prostě už na to není čas, nejsou na to peníze, nejsou na to zdroje a neproběhne to. Takže vlastně myslím, že teoreticky to je nastavený jako dobře, ale vlastně k té realizaci nikdy nedojde. No mně právě ale přijde, že i ta teorie toho, že je to nějaký rámec a každá ta země si to teda dělá po svým, tak už je defaultně podle mě trochu nefunkční. samozřejmě, že ten největší problém je v tom, že se ty země snaží nebo nechtějí se zbavit té vlastní suverenity a nějaký rozhodování a zároveň, aby ten třeba evropský celek byl nějak efektivní a fungoval konkurenceschopně, abych zmínil Dragiho, Míšu Půra, nevím, kdo ještě se tady tímhle furt ohání, tak by měl fungovat jako nějaký jako jednotný celek. Když se podíváme konkrétně třeba na Českou republiku, tak tady máme extrémně moc jako uhlobaronů, nebo několik uhlobaronů, kteří mají obrovitánskou moc, obrovitánský peníze, prostě přístup do médií. A v takovém prostředí se fakt hodně těžce snaží nějak ta politická reprezentace... Přesvědčit, aby to dělala kvalitně dobře, tak aby po těchto chvílech vlastně šla. Proto si myslím, že by byl potřeba nějaký větší vnější tlak, než to, že tady teda ODS se bude domluvat s Hubonima, jak zavést Green Deal. To, jak je to nadizajnovaný teď v poměrech, jako je, třeba jako jsou ty v České republice, tak je to vlastně nerealizovatelný kvalitně, mm -hmm. ten Green Deal. Jo. V čem vidíte teď hlavní uh, úkoly zelené politiky, co pro vás vlastně reprezentuje a jako dobrýho a co by se mělo dostat zase zpátky do centra dění. Mně třeba na zelený politice přijde dobrý to, že ačkoliv to teď trochu může vypadat, že to je nějaká takzvaně teda kulturní záležitost, takže se týká podle mě úplně každého jednotlivého aspekta našich životů a naší politiky, ve kterých se pohybujeme. A to mám pocit i, že trochu vlastně vymizelo z té debaty, to, že zelená, všechno je jako zelená politika nebo všechno se týká klimatu um, a, mám pocit, že, by se, že třeba to, kde já bych viděla naději, je to spojovat aktuální dění a ukazovat, jaký to má dopady, ať už to jsou povodně, ať už to válka, všechny tyhle věci jsou vlastně otázkama jako klimatický krize. Um, a tohle je pro mě třeba cesta, jak i zelenou politiku oživit a jaký ji víc dostat do debat? Ne neudělat z toho vlastně separátní téma, ale začlenovat ji do témat, který už tak stejně řešíme? Jo, já si myslím, že by taky ta zelená politika měla jakoby víc nějakým způsobem neprobíhat na tolik jako apokalyptický, jako diskursivní vlně. Měla by nějakým způsobem jakoby pracovat dlouhodobě jako s naděj. V tomhle mi přišel právě jako skvělý e, rozhovor na Alarmu e, Vojtěcha Pecky se Spencerem Wertem, kde on vlastně jako upozorňoval, že prostě, e, že kolem roku 2000 se počítalo s tím, že e, jako globální oteplování se, nebo ta teplota se zvýší v budoucnu až o 4 stupně a teďka to podle jako nějakého modelování vypadá spíše, to bude kolik? 2,5 stupně, mm -hmm. 2,7. Uh, což je pořád jako strašný. V pravděpodobně to... to skoro to... cituješ Sp Sp Spencer <laughs> tak říká, je to furt strašné, ale dá se to přežít. <laughs> ale už to znamená, <laughs> že nějakým způsobem naše demokratická civilizace má mm -hmm. aspoň částečnou naději na přežití a podle mě bychom jakoby samozřejmě měli jako být schopni nějakým způsobem formulovat tu naléhavost té klimatické krize, ale jako zároveň upozorňovat na to, že už jsme toho spoustu jako dobrýho dokázali a že ta změna toho statu quo je možná. A taky si myslím, že bychom měli, aby to bylo právě srozumitelné i pro lidi, kteří jako nemají PhD z ochrany životního prostředí měli ty cíle ty ochrany nebo boje proti změně klimatu formulovat konkrétně. Takže si myslím, že například by bylo skvělé, kdyby v Čechách probíhal nějak jako systematický boj proti energetické chudobě. Kdyby nějakým způsobem se třeba stimulovalo e, to, aby fungovaly nějaké jako energetické družstva, aby třeba na sídlištích chudí lidi mohli mít nějakou jako možnost, jak e, nebyt jako závislí na nějakých velmi drahých jako zdrojích a třeba dostávali nějaké jako granty na vlastní třeba zdroje e, udržitelný udržitelné, e, solární elektrárny a tak dále. Jako tohle jsou jako já teď jako brainstormuji, nejsem samozřejmě odborník, třeba to je jako nereálný, ale myslím si, že to jsou věci, které by mohly mít právě velký úspěch u těch jakoby v uvozovkách obyčejných lidí a který by zároveň by byli schopný nějakým způsobem jakoby materializovat tu zelenou politiku do toho každodenního života. Já mám poslední otázku na vás, na závěr. Nejtěžší. <laughs> Musí zelenou politiku u nás nutně e, realizovat zelení jako strana? Já si myslím, že ne. No. Že se to ukazuje, že právě zelená politika je téma jak pirátů, starostů, do určitý míry i topky. Můžeme se bavit o tom, jak potom vypadají ty jejich konkrétní návrhy a řešení, ale mám pocit, že už právě, a to je podle mě v celé Evropské unii, teď, jak byly ty volby do Europarlamentu, jste ukázal, že vlastně zelený to už integrovaly ty větší strany jako jedno z těch témat, který řeší. Jo, jakože to, to jedno vysvětlení bylo samozřejmě, že tady byl nějaký backlash vůči určitý zelený politice a proto, proto je vlastně úpadek zelených stran, ale může to vlastně souviset i s tím, že s, oni byli někým, kdo ty témata přinesl, ale teď už je vlastně používají i ty, dejme tomu, liberální středové strany. Jo, já si taky myslím, že jako už se to úplně jako normalizovalo to, že každá strana má nějakou svoji politiku, která se týká klimatu a tím pádem zelený jako takový jako začínají pozbívat svý funkce. Tak to ale není úplně dobrá zpráva uh, pro z stranu zelených Česků uh, v tom smyslu, že asi budou muset tu identitu ještě budovat uh, i nevím, čím jiným něčím hmm, jiným. To určitě no. Dobrý, tohle bylo dnešní studio Alarm o zelené politice, o straně zelených, která má už zítra sjest, na němž bude volit nové předsednictvo. Já jsem Jan Bělíček a společně se mnou tady dnes byla taky Magdalena Dušková a Ester Klemecká. Díky moc oběma a mějte se skvěle. Díky, čau. Čau. A to už je z dnešního studia Alarm všechno. Pokud nás máte rádi, pokud nás rádi posloucháte, zvažte prosím naši pravidelnou měsíční podporu, budeme za ní velmi vděční. A veškeré informace najdete na našich stránkách v sekci Podpořte nás. Moc krát díky, bez vás to nepůjde a mějte se skvěle zase příště.